Você quer ser só agressivo, vou deixar sua bunda ardendo. Vou dar tapa, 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 Můj editor mi kolnul mega, mega, mega dobrý track. Můj editor, jo? Editor je i tady se videjko, můžu pozdravit. Pozdrav, pozdrav. Takže musíme jít, ale... Musíme jít až úplně na tu velkou rampu. A doufám, že tam... Ne to, ne, tam se nenarejdžu, protože dneska jsem se už nerejdžnul tolikrát. Že tamhle v té spině mě to, nebo v tom obrovském rádiu jsme to tam zadal. Říkejte lidi. V tom obrovském rádiu, to jak přeskočíte ten pavuk, mě tam zadal double breed, double buttercup. Takže to je takový ten hard trick. Doufám. Tamhle v tom, tamhle tam, jak tamhle mám tu šipičku, tak tam to, tamhle to je. Tamhle ten rádius, tam to je vzadu, jak je tady sem pan box, tak tamhle. Tam mi zase... Nic, tady by mu hrál jakýkoliv trik. Tady tam... Já to dal, jsem velmi šťastný, double whip a tady double flare. Nice. A teď si to ukážeme v replay, doufám, že to editor střihne, jak se to tam nastavuju. Doufám, že to editme, aby tam nešlo vidět, jak se to nastavu, takže... Yes. Ale počkej, editore, tohle tam nedávej. Já to půjdu ještě líp pro jistotu. Tady dám takový backflipíček, pár flipíčku, třeba. Ne, tak to není úplně dobrý batr, double brý batr. Jo, lidi, nepočíte se to. No, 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 to je vystřený, doufám. Zatím Adame, Adame, double brief butter. Raz, dva, raz. To je primitivní tady. King class. A pak double brief butter cup. Raz, dva, raz, dva. Konečně jsem to dal hezky. Tak, a tohle tam už dej editore, to navštěvuju. Jsem to jak vyšitý na nic.
já si třeba kounu dribl VR, na tom rádu jsou teď. Já doufám, že to dám hned na první pokus, to by byl docela lucky pokus, protože většinou triple flare nedělám úplně na první pokus nejlíp. A jinak, že jsem to nedělal, ale když už jsme tady, tak se vykašleme na triple flare, ale třeba double whip, ta tady... Právě jsem dostal rage, že jsem to rozmlátil úplně mojího editora, ale ne, neber si to osobně, kamaráde. Čiže, tak jdeme teda ten triple flare. Škoda, že jsem nevím. Double whip. A po triple flare, raz, dva, tři, a ještě bríčko jsem si tam dal, ale není to triple flare, musí to být čistý triple flare. Tři, triple flare, jak vyšitej. Tak jdeme se ho ukázat ve replay, sice to už mám natočený na shortu, ale jdeme na to, let's go. Okay. Replay. Kabla. Flerek vyšitej, triple flare. Tak, co se tak kolmu jako další trik? No, to mě napadlo, peď. To mě to napadlo, reálně. Superman. No nic, že se tady zastaví. Můžeme tady dát povrch slides teda? No tak, když se tady už zastavíme, tak půjdu sem. Teda, sem tamhle dáme třeba flera a tady double flera, aby to byl takový flérovací dnešek. Pro mě je to dneska, takže flér a teď double. Skválně se teda na první dobrou. Ajajaj. Musím větší speed mít, co? A ten double flare. Má pojď, větší speed. No tak to není úplně nejlepší. To whip in. A teď pojď. Flare. A pojď double flare. Jo, vyšité kombíčko. Ale pro mě fakt slet nedám, jako. A tak jdeme double flare to double flare. Když už jsme na těch fléráček. Tak musíme mít větší speed. Tamo ten double flare v tom rádu ani nedám reálně. Tak máme ještě dát jeden. Normálně se dodám teleport sem, aby jsem vůbec měl speed. Tam ten double flare vůbec v tom rádiusu třeba nejde dát. Ne, double a pojď, a ještě jeden, double. Double flare, double fly. No tak dáme flare. Takže čtyři flare ve dvou rádiusu. Já už jsem chtěl jít double flare. Taky jsem šel.
A dám si třeba player vy. Tak player vy najdu, no. Flare. Ale to nedal. Já jsem nic něco říkal. Flare. To už byl double, kam? Zkusíme. No, tady bylo v nějakém takovém rádiu super nejlíp nejde. Teď dáme hustý. Dáme buttercupek. A teď si to ukážeme v replay. Tak buttercupíček už si tady jenom a krásej buttercup. Double whip, what? Double heal, a double heal najdu. A poč. Flare double whip. Flare heal. Double heal, no. Flare heal. Flare triple whip. A tak flare. Touch flare triple whip. A tak quattro. Brief flip double. Český raj double whip. A proto to video to bude všechno, dejte like, odběr a čau.